V Liptovskom hrádku v centre mestskej časti Dovalovo stojí pamätník občanom, ktorí padli v prvej a druhej svetovej vojne. Zub času a vplyvy počasia už na samotnom korpuse a aj na pamätných tabuliach zanechali stopy. Keďže je potrebné mať úctu takýmto symbolom našej histórie, tak súbežne s obnovou pamätníka pod Skalkou bolo rozhodnuté aj na tomto monumente vykonať potrebné reštaurátorské úkony. Začali jsme pochopitelně tím nejzákladnějším, a to je odstranění veškerých mechů a podobných nárůstů, nějakých biologických nečistot, to znamená nanešením vhodného prostředku a následně řádné umění tlakovou vodou, potom samozřejmě nějaké mechanické dočištění, odsekání nevhodných plomb, spár a různých takových prostě sekundárních opraviček. Reštaurátorské práce realizuje firma Pamarch z Nitry. Vynovený šat dostanú nielen pamätné tabule, ale aj pomník. Samotný kříž je z bílého travertinu, v regionu je to poměrně obvyklý materiál, ale samozřejmě vlivem času je probarvený, již tak, že nedají se odstranit tyhle barevné skvrny, z které vychází z nečistot. Musel jsem tedy sáhnout k vodním lazurám a tyto barevné skvrny potlačit. Trojvrší bylo složeno s několikati v uvozovkách balvanů, které byly pospojovány máltou. Výsledek byl takový nepěkný. Rozhodl jsem se nakonec, že celý tohle trojvrší přetáhnu novou vrstvou v takové přírodní struktuře. Myslím si, že ten výsledek bude slušný v dané chvíli. Ta věc zatím zraje, uvidím, jak to dopadne. Pak bych eventuálně taky potom přibarvil. Rozsáhlejší opravu si vyžaduje samotný pomník a i podstavec. Pak je potřeba opravit samotnou hmotu, to znamená spárování, jednotlivé praskliny a spodní sokl, kde už jsem doplnil chybějící roh, který je z takového zvláštního filcovaného betonu. Zajímavé řešení, tak teďka mi to zraje. No a samozřejmě nakonec bude nanesení zlata do vygravírovaných nebo vysekaných liter. Celkový čas na obnovu pamätníka sa predpokladal 40 dní, čo sa mnohým okolo idúcim zdá veľa, nie však realizátorom, ktorí potrebujú ešte nejaký čas. I na nejaké technologické prodlevy, ktoré sú v daným prípade ako nezbytné. Samozrejme klasicky čekání na vhodný čas na hydrofobizaci, kdy musí byť materiály vyzrálé a povrchy suché. Nakoniec sa plánovaný termín obnovy podarilo dodržať, a pamätník opäť dôstojne pripomína dve významné kapitoly z histórie Dovalova. Eva Zahradníková, Televízia Liptovský Hrádok.